Hej, tak mi to dej. Pojď, Pavle! Prej nemáme na něj zvát. Ne, prej si to nepřejem. Nebyli já píčovny, aho. Ano, on se snaží, Pavel. Kaj, jdeme komentovat. Ty máme Kajinku. Toto je druhý kolo, začíná. Bude začínat druhý kolo. První skončilo a má to Pavel. Hele, toto začíná druhý kolo. Pojď, Pavle! Pavle, máš na to, pojď! Denisko, jak nemůžeš poznat naši barvu, jako. Borka, prý, jaký jsme roh. Děkujem.
Denisko. Pavel to má, no. První dvě kola jsou jeho. Si nebude chodit hlavou, tak to má. Hej, kámo, tam Borka boxovala s dlouhýma vlasama bez culíku. Čum, ten modrý roh. Hej, teďka mu vysvětluje, jak má na něj jít, aby to vyhrál. Toto kolo není remíza, toto kolo má Pavel. Ano, Denisko, řečíš se v zápasech váha, protože kdybyš to kam proti tupce, teda má 30 kilo. To je blbec! To je blbec! Pricuje! Ano, tohle baláš. Ale oni tady vyletěli na sebe, jako co je. Teď se ukáže, kdo vyhrál. Hej, teďka vem tu kameru, ať to tam nevidí, kdo vyhrál, protože oni to dávají tady. Nemusí, jako záleží, do jaké jde váhovky. Hej, tak to vypni a začni to znovu, jakože, nebo to vyfodí normálně, to ser. Hej, jde o to prostě, že tam máš určitou váhu, do které nastupuješ a musíš tu váhu dodržet. Máš třeba 40 až 45 kilo, ale tak 40 až 45 kilo, prostě to musíš mít. Pokud máš o nějakou váhu výš, tak prostě jdeš do vyšší váhy, nebo do nižší. Vidíš tam, na to? Jo! Yes! Aspoň jeden, pojď. Takže vyhrává tento zápas Pavel Baláš. Dalším zápasu Takže bohužel teďka končíme, takže doufáme, že jste si to užili a já to tady předělím.